Rychlost na dálnici D1 mezi Humpolcem a Větrným Jeníkovem zůstane zatím omezena na 100 km v hodině. Důvodem je stav betonového povrchu, ten je totiž přes 10 let za svou technickou životností. Tento úsek dálnice je již průjezdný ve standardní šířce, rychlost ale nebude zvýšena ani po avizovaných dílčích úpravách, které by měly proběhnout v nejbližších dnech. Součástí rekonstrukce úseku dálnice měla být i úprava silničního povrchu, ta ale nebyla nikdy provedena. Ředitelství silnic a dálnic připravuje podklady, aby mohlo dokončení rekonstrukce co nejrychleji zadat novému zhotoviteli. Mistrovství světa v rybníkovém hokeji, které proběhlo v kanadském Plaster Rocku, skončilo stejně jako loni triumfem českého týmu. Dřevěný Stanley Cup tak přiveze domů tým Captains Náměšť. Loňský vítězný tým Starý Pušky došel letos do čtvrtfinále, finále pak nabídlo československý souboj. Letošního ročníku se poprvé zúčastnil i český ženský tým. V konkurenci 15 týmů se Prague Ice Ladies probojovaly až do čtvrtfinále. Vedení Jihlavy dále pracuje na stavbě efektivnější formy řízení města. Již od voleb zasedá, na rozdíl od předchozích 11 členů rady, pouze 9 radních. Méně je také zástupců primátorky, místo obvyklých 4 má náměstky jen 3. Místa částečně nahrazují uvolněný radní a zastupitel, řešení konkrétních problematik dostali do své gesce nově i každý radní. Na rozdíl od minulých volebních období, kdy měli konkrétní oblasti na starosti pouze náměstci, budou radní nyní pracovat nad rámec své obvyklé činnosti. Odstartoval další ročník ankety Sportovec kraje Vysočina. Jejím cílem je zviditelnit mimořádné sportovní výkony a úspěchy sportovců z Vysočiny v roce 2018. Vedle titulů, které udělí odborná porota, jsou ve hře i dva tituly, o kterých rozhoduje veřejnost. Hlasování o sportovních osobnostech kraje Vysočina roku 2018 probíhá elektronicky na stránkách kraje Vysočina až do 6. března. Slavnostní vyhlášení nejlepších sportovců kraje Vysočina pro rok 2018 se uskuteční 11. dubna v Pelhřimově. Hezký podvečer. Vítám vás u živého sledování pořadu Na slovíčko. Dnešním tématem je úklid sněhu neboli žďárská zimní údržba. K tématu přišli diskutovat hned 3 hosté. Josef Pitka z firmy Inženýr Josef Pitka, který má zimní údržbu na starosti. Dobrý den. Dobrý den. Ludmila Řezničková, místo starostka města Žďáru za ANO. Hezký dobrý večer. A Vladimír Novotný, lídr ČSSD a zastupitel ve Žďáře nad Sázavou. Hezký den i vám. Dobrý večer. Já jsem to zažíval sám přímo na ulici, kde bydlím. Já musím každý den ráno jezdit do práce. Jsme na ulici, která je slepá, a takže je poslední v zimní údržbě a museli jsme vyvážet ten sníh a opravdu třeba 2-3 hodiny trvalo, než jsme ten sníh vyvezli. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.